Tak ahoj, já jsem David Majda a vedu softwarový vývoj v Energomonitoru a dneska tady budu trochu povídat o přijímacích pohovorech. Na začátku jednoduchá otázka, kdo z vás někdy byl na přijímacím pohovoru? Jasně, skoro všichni. A kdo z vás někdy vedl přijímací pohovor? Vše méně lidí, tak pro vás to asi bude nejzajímavější. Jak jsem říkal, jsem z Energomonitoru, jenom pro kontext, abyste věděli, co to je. Mise a vize Energomonitoru je dosahovat úspor energií, především elektrické energie, ale taky vody a plynu. A to, jak to děláme, je, že nabízíme nějakou sadu zařízení, které dokážou měřit vaši spotřebu doma nebo ve firmě a následně vám to zobrazovat v webové aplikaci, mobilní aplikaci a tak a dávat vám případně i nějaký trochu rady ohledně optimalizace. Takže ta idea je, že máte real-time přehled o vaší spotřebě. Znamená to, že vlastně ten náš obor je IoT, zahrnuje jak hardwareovou stránku, tak softwareovou stránku. A dneska ještě krom toho nabízíme i to, že s nějakými IoT platformama chceme pomáhat tvořit i jiným, ale to už je tak spíš na okraj. Tak, proč tahle přednáška? Jak jsem říkal, vedu vývoj softwaru, znamená to, že mám na starost taky schánění a přijímání lidí, vývojářů především. A mám pocit, že za tu dobu, co tuhle práci dělám, tak jsem nasbíral nějaké zkušenosti, o který bych se tady právě chtěl podělit. Plus mám pocit, že to neděláme úplně tradičně, jako ve většině firmách, nebo tak, jak probíhaly většina pohovorů, na kterých já osobně jsem byl. Takže myslím, že to může být trochu zajímavá perspektiva. A hrozně rád bych, aby potom třeba po přednášce, nebo třeba i večer na afterparty jsme si třeba popovídali, jak to děláte vy, sdíleli nějaké zkušenosti a tak. Rád bych to vzal jako nějaký začátek diskuze. Jak jsem říkal, jdu tam software, to znamená, bude to o schánění, nabírání vývojářů, ale myslím, že tak 80% té přednášky je úplně v pohodě aplikovatelných na v podstatě libovolnou pracovní pozici. Minimálně v té, řekněme, kancelářské práci nebo tímhle směrem. Tak, specifika Energomonitoru. Jednak jsme startup, což znamená, že nemáme peníze a furt se u nás strašně pracuje. To jako znamená, že prostě nikoho nepřeplatíme. Jen tak. Sídlo máme ve Valašském Meziříčí. Chtěl jsem původně dát mapu a pak jsem si řekl, že jako víte, kde to zhruba je, je to daleko. Realita je, že tam sídlí hlavně hardwareový vývoj, protože hardwareři potřebují mít opravdu ty fyzické krabičky a přístroje a tak někde. Ale ten softwarový vývoj víceméně v důsledku toho je rozprostřený tak nějak po celé republice. Jsme taková víceméně remote firma díky tomu. A děláme to akorát, že jednou za 14 dní se do toho Valmezu všichni sjedeme. Tam máme nějakou projektovou poradu, dělají se tam brainstormingy, diskuze různý, prostě co lidi potřebují vyřešit, dělá se to blbě online, tak to se děje jednou za 14 dní v tom Valmezu. To jsou věci, které nás jako nějakým způsobem omezují. Na druhou stranu zase máme věci, které jsou jakoby naše relativní přednosti, to, že máme celkem moderní technologický stack, jsme v zajímavé oblasti a zase máme nějakou poměrně jasnou misi a vizi. Nejsme nějaká jako firma, která dělá něco někde neurčitýho. Tohle je vlastně první poučení, který z týmy přednášky plyne. Poučení vždycky budou takhle zeleně. Vaše situace vždycky determinuje to, jaký lidi vy hledáte. A úplně jiný lidi bude hledat startup, úplně jiný lidi bude hledat Google nebo Seznam, úplně jiný lidi bude hledat třeba banka. A v našem případě my chceme generalisty, ne specialisty, protože jsme malá firma, nás okolo 20, ty role se překrývají, je pro nás třeba užitečnější mnohem nějaký full stack vývojář, než vyloženě frontendák nebo backendák. Chceme pragmatiky, ne teoretiky, které budou vymýšlet roky něco, protože ty výsledky potřebujeme poměrně rychle. Chceme lidi, kteří fungují samostatně a iniciativně. Jako úplně málo kdy to zadání je jasný v bodě, kdy se s tím projektem začíná, iteruje se na tom, vyvíjí se zároveň to zadání a ta implementace a ideální je, že ve chvíli, kdy je dokončený zadání, už půlka té implementace ten člověk udělal, aniž by ho o to někdo moc žádal. A to, že fungujeme jako remote firma, znamená, že potřebujeme lidi, kteří mají silné komunikační dovednosti, hlavně psaný, ale nejenom. A záleží na to mnohem víc,
než u firmy, která by, kdyby všichni seděli v jedné kanceláři, protože prostě ta komunikace je komplikovanější. Tak, jak u nás to přijímací řízení probíhá? Jsou takový tři základní kroky. První je, že se prosejívají životopisy, to je tak stejně všude. Následuje nějaký oťukávací pohovor, který je se mnou. A následně, a to už je trochu to netradiční, ten dotyčnej s náma stráví den v tom Valmezu. Teď, na co se ještě trochu občas zapomíná, je, že těmhle věcem musí předcházet a následovat další kroky. Za prvý, že musíte ty lidi vůbec k sobě nalákat. A zase, když už toho člověka přijmete, plásnete se s ním, tak vám nesmí během 14 dní utíct někdy ve zkušebce ze svý vlastní vůle. Takže o tom budu mluvit malinko taky. No a já teď, co dělám, je, že projdu tady těch pět bodů a ke každému prostě budu povídat a jak to děláme a co z toho plyne, proč a tak. Takže první věc, ten inzerát. Spousta lidí si neuvědomuje, že psaní inzerátů pro vývojáře je prach zprostý obchod a marketing. Vy prodáváte sebe. Dneska už to tady zaznělo, že trh s vývojářem je takovej, že vy se o ně musíte prát. Takže vy sami sebe prodáváte těm vývojářům. Tohle z toho, že to obchod a marketing, znamená, že musíte používat úplně standardní věci v obchodu a marketingu. Například musíte sami sebe nějak vidět a diferencovat oproti těm stovkám ostatních firm, které od toho programátora budou mít zájem. Musíte být něčím výjimečným, musíte se být vědomý, čím toho člověka nalákáte. A zároveň musíte vědět velice přesně, jaký typ lidí chcete, na koho cílíte a přemýšlet o tom, co na ně bude fungovat. Jo, to, jakýho člověka chceme, to už jsem tady říkal. A vlastně tyhle dvě věci se potom odrazejí v tom, jak ten inzerát budete psát, jaký titulek dáte té pozici, jak hodně to bude neformální, jak hodně budete řešit benefity, nějaký všechno tohle z toho chce protáhnout nebo zvalidovat oproti tomu, jak tady ty věci si určíte. Takže my třeba máme, samozřejmě tohle z toho nevzniklo, jako že bych si to takhle na začátku řekl, tohle vzniklo zkušeností, tohle z toho, na začátku jsme to dělali víc intuitivně, dneska už to děláme malinko systematičtějc. Že dneska my třeba už velice přesně víme, proč nám lidi chodí. Chodí nám, protože nejsme korporace, prostě hledají specificky malou firmu, to hledají všichni. Málo kdo je, že jde k nám a zároveň zkouší štěstí v té bance, jo, na pohovoru. A pak se to větví na zhruba dvě hlavní linky. Buď je zajímají ty technologie, které používáme, zcela konkrétně, protože tam nám dává výhodu ten náš relativně moderní stack. A nebo je to proto, že mají nějaké ekologické cítění, zajímá je úspora energie jako téma, kvůli různým věcem jako globální oteplování, znečištění ovzduší a tak dále. A v tu chvíli většinou jim ty technologie jsou jedno, spíš jim jde o to, aby dělali něco, co jim dává smysl, a ten smysl třeba v tom našem počínání vidějí. Takže to znamená, že tyhle ty věci my v těch inzerátech jakoby zdůrazňujeme a snažíme se, aby z toho jasně vyplynulo, aby tyhle ty lidi se na to chytli. Tak, v tom inzerátech by se dalo povídat dlouho, ale půjdeme dál. Prosívání životopisů. Takže vyhodí se inzerát, začnou se scházet životopisy. A já si je pročítám a u každého z nich jako mentálně se ho zařadím do kategorie ano, ne nebo možná. Teď ne, to jsou ty lidi, kteří zjevně neodpovídají těm požadavkům. Jakože chceme senior JavaScript vývojáře a přihlásí se člověk hned po škole. Jako sorry, to nemá šanci fungovat. Ano, to jsou zase ty lidi, kteří už po přečtení toho životopisu chci. Prostě ten člověk je tak dobrý, že to z toho životopisu je vidět a umí to sám popsat. A v tu chvíli já strašně s ním chci mluvit, strašně jako nejradši bych ho tam za 10 minut už měl a povídal si s ním. Když tohle se jako, teď když obrátím tu perspektivu na toho, kdo se hlásí, když tohle se vám povede v tom, kdo má to přijímací řízení na starost, vyvolat, tak to je vaše strašný plus. Protože na rozdíl od toho možná, vy v tu chvíli na tom pohovoru musíte jenom potvrdit ten dojem, který ten člověk o vás má.
Zatímco, takže když uděláte chybu, tak ten člověk si řekne jako, no dobře, udělal tady chybu, ale jináč je dobrý, takže v pohodě. Zatímco, když jste to možná, to znamená, že z toho životopisu není úplně přesně vidět, jak dobrý jste, nebo tam nedostatečně jsou popsané ty vaše schopnosti a tak dále, tak vy musíte na tom pohovoru přesvědčit. A když uděláte tu samou chybu jako ten první člověk, tak ten, kdo vás přijímá, si pravděpodobně řekne, on zase tak dobrý nebude. A samozřejmě je to nějaký jako bias a samozřejmě třeba já to vím, že ten bias mám, snažím se ho jako co nejvíc eliminovat, ale z té druhé strany je vaším cílem na něj hrát. Tak, co lidi z té mý zkušenosti, jak mi pročet jsem těch životopisů docela dost, co lidi na co zapomínají, že účel životopisu je dostat se na pohovor. Nic víc, nic míň. To není účelem životopisu popsat vaši kompletní životní dráhu od A do Z. Není účelem životopisu být zase tak extrémně slušnej, aby nebylo co vědět, jako z toho vidět vůbec nic, protože tam napíšete jenom 3 názvy pozic, které nic neřeknou, protože jsou všechny 3 stejný a podobně. Co si lidi neuvědomují, že ten životopis typicky člověk čte jako při tom prvním skenování třeba 30 vteřin nebo minutu, protože životopisu viděl hodně a už dává na nějaký jako relativně povrchní signály. A strašně rychle se to do těch 3 hromádek rozstřídí. Z toho životopisu by měla vidět být nějaká, řekněme, to ty vlastnosti, kterýma chcete působit, nějaká empatie, nějaké komunikační schopnosti, že jste pečlivý, nemí tam chyby a tak dále. Ale to se píše více všude, to tady nejsme kvůli životopisu. Co je strašně zajímavá věc, jsou motivační dopisy. Tím myslím to, co napíšete k tomu životopisu. My ty životopisy dáváme na Startup Jobs, asi znáte, a tam je takový krásný okýnko, kde je napsáno, proč bychom si měli vybrat zrovna vás. Já když jsem tam sám odpovídal na inzerát, tak jsem to okýnko zase zavřel, protože jsem nevěděl, co tam napsat, a na ten inzerát jsem odpověděl až za druhý den, když jsem si to rozmyslel. A spousta lidí tohle zjevně neudělá. A teď většina lidí tam píše jako hrozný hovadiny. Jakože, protože jsem nejlepší, viz životopis. Jo, to jsou schopní fakt tam napsat. A jakoby přitom tam mají prostor jako prokázat to, že si cenějí vašeho času, že tušej trošku, že se tím podle tohohle začnete zabývat, budete se podle toho rozhodovat. Že mají tady šanci prokázat třeba ty komunikační schopnosti, na které nám strašně záleží. A bylo to vůbec není těžký tam napsat něco smysluplného. Bohatě stačí jako dobrý den, Energonitor mě zaujal, protože se zabýváte IoT a je to můj vysněný obor. Myslím, že moje zkušenosti jsou relevantní, protože bla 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 bla. Vaše požadavky si myslím taky splňuju až na něco, což ale určitě nebudu mít problém se doučit. Doufám, že vás můj profil zaujal, rád se s vámi popovídám nebo něco takového. Bohatě stačí úplně v pohodě. Bonus je, když tam napíšete něco, co jako mě, já nevím, rozesměje, pobaví, cokoliv, trošku vás jako vysune z té mainstreamové linky. Tak, teď s těma lidma, co jsou v té kategorii ano nebo možná, si dám nějaký oťukávací první pohovor. Ten pohovor obvykle dělám přes Peer-in, což je taková služba, jenom to tady mám jako tip na ad hoc videohovory. Takže to prostě napíšete, vytvoříte tam nějakou místnost, pošlete tomu člověku URL a hned můžete mluvit. Jo, je to hrozně jednoduchý, nemusíte řešit loginy na Skypeu a přidávání se do kamarádů, kde pak máte na Skypeu 20 kamarádů, kde nejsou vaši kamarádi a tak různě. Takže super věc, doporučuju. No. A ten pohovor probíhá tak, že nechám toho kandidáta se představit. Mám v tu chvíli v ruce životopis, který si v tu chvíli už tu trochu důkladnějc. Víceméně podle toho životopisu trochu jedem. Pak já představím Energomonitor, popíšu, co všecko děláme a tak. A na konci je nějaká diskuze, otázky. Snažím se to držet celý hodně neformální. Co se tam snažím zjistit při tomhle tom pohovoru je 2 věci. Technický fit, nebo prostě to, jestli odpovídá schopnostma tomu profilu. Což je jednoduchý. To jako
pro mě nějakým způsobem nepřijde mi to těžký, zároveň si tomu pak ještě věnuju na tom během toho dne ve Valmezu, jak ještě uvidíte. Druhá věc je, že se snažím zjistit, jestli by ten člověk k nám zapadl. A to je strašně těžký. A já mám takovou jako mentální představu, že tým je jakoby šipky, každý člověk je šipka, a ty šipky, aby ten tým fungoval, musí jít přibližně stejným směrem. Aby ten tým jakoby táhnul za jeden pro vás. Ale zároveň nesmí jít úplně stejným směrem, protože to vám vznikne groupthink, to vám vznikne situace, kdy ten tým se nebude rozvíjet, nebudou tam nějaký diskuze, nevzniknou úplně nejlepší řešení, jaký můžou. Takže jakoby měli trošku se jako prolínat a tak. A ten člověk jakoby měl by tou svou šipkou být zhruba stejným směrem jako ten tým, neměl by být někam úplně jinam, protože v tu chvíli by vám tam, i kdybyste ho vzali, tak neschodne se s tím týmem. Zároveň nesmí úplně stejně, protože to vám nic nového nepřinese do toho týmu. Tohle jako najít ten balanc a vidět to v tom je poměrně těžký. Co mi v tom pomáhá, jsou jsem říkal, děláme to s videem, snažím některý lidi jako to video nechtějí nebo tak, to mi hrozně potom jakoby štve, protože hrozně prozradí na člověka takový ty neverbální projevy, to jestli tam sedí rozvalený nebo se soustředí a tak různě. Pomáhají mi pak ještě různý oblíbené otázky. Taková, kterou používám celkem vždycky a která je celkem běžná, je se ptám, co toho člověka nejvíc motivuje. Tady není žádná jakoby špatná odpověď. Lidi uvádějí většinou, buď jako jsou to technický perfekcionisti, nebo jim jde hodně o ty výsledky. Tam pak jde o to, na jakou pozici člověk koho hledá. Na frontendáka je třeba mnohem lepší, když ten člověk se zajímá o to, jako aby prospěl těm uživatelům, motivuje ho to, že udělá něco smysluplného víc, než třeba ten technický perfekcionismus. Ale třeba u nějakého backendáka, který bude mít na starost nějaký systém, který bude mluvit s tím hardwarem a tak, tak tam je to zase naopak třeba lepší, když je ten člověk motivovaný spíš tímhle. Protože tam je to potřeba udělat jako opravdu pořádně, těžko se tam ty věci pak mění, když se udělají blbě. Další otázku, kterou se ptám, je, jakoby, co byla nejtěžší věc, co jste kdy v práci řešili? Na tato otázka je trošku komplikovaná v tom, že relativně málo lidí dokáže vymyslet, když to nečeká, smysluplnou odpověď. Ale když už jí vymyslí, takže dost lidí tam plácne jenom něco. Ale když už vymyslí nějakou dobrou, tak je to něco, čeho si všimnu. Typicky třeba u seniorních rolí koukám na to, jestli ten člověk řešil nějaké věci trošku směrem k vedení, nebo trošku má nějaký širší pohled na tu svou roli. Jo, jako typicky, no měli jsme tady nějaký projekt a on nefungoval a já jsem si uvědomil, že je to proto a proto, šel jsem za svým nadřízeným a udělal jsem to a dokopal jsem, aby jsme tady toho člověka přeřadili nebo něco. Jo, takovýhle, jako že nebude, ten problém nebude nějaký, já nevím, debugging webpacku nebo nějaká takováhle jako technická ptákovina, ale bude to třeba něco víc s lidma nebo s tou organizací nebo s tím, jak tam něco prosadil a tak podobně. Což zároveň vám vypovídá trošku o té iniciativě a samostatnosti třeba. Další moje oblíbená otázka je, co vám leží za knihu na stole? Jako na nočním stolku. A typicky, když je to o beletrie, tak si pokecáme o knížkách a jako vede to dost často ke konverzaci ohledně nějakých zájmů, koníčků, jak ten člověk přemýšlí, trošku jako mi dá nahlídnout do toho, do té, řekněme, lidské stránky. Když to bude odborná literatura, tak zase velmi rychle po nějaký konverzaci navazující na to vidím, jestli jakoby je na tom opravdu tak, jak tvrdí s tím svým skillsetem a ukazuje mi to, jestli se učí. Jo, když mi řekne, že žádnou knížku na našem stolku nemá ani nikde jinde a neřekne mi k tomu něco, no já se většinou učím podle, já nevím, kurzu na Courseře nebo nějakou takovouhle blbost, tak jo, jako každý člověk má jako jiný způsob učení. To není špatně, že se neučí z knížek. Ale když nedospím k ničemu, tak mi to řekne hodně něco negativního. Specifický případ, který na těch pohovorech mě se osobně třeba těžko hodnotí, jsou studenti a absolventi čerství. Protože když máte člověka, který už má jako pracovní historii, tak vy v podstatě potřebujete nějak jakoby zmapovat si tu jeho historii, jeho současný stav a to extrapolujete do budoucna. Předpokládáte, že u vás se bude chovat jako v zásadě stejně, jako se choval v minulosti.
s nějakým vývojem, který se snažíte taky v tom nějak odhadnout. U toho studenta tu historii typicky nemáte. A tam se ptám třeba na oblíbené předměty ve škole, což je otázka, kterou jsem kdysi dostal na pohovoru nějakým já a vedla k 10-minutové konverzaci o matematické statistice a urychlovací částic v Ženevě a podobně. Ale vám to něco řekne o tom, jestli ten člověk jakoby žije tím svým oborem, nebo jestli ho zajímá nějaký třeba širší souvislosti, nebo něco i mimo ten obor. Když vám řekne, že jako žádný moc oblíbený předmět nebyl, že ta škola byla taková k ničemu a tak, tak po nějakém vyptávání taky dost často zjistíte, že ten člověk je mu to celý jedno a vlastně ho nechcete, protože jako není dostatečně, řekněme, nadšený do toho, nebo jo, nemá ty vlastnosti, co jsem tady říkal z toho. Dost u studentů a absolventů koukám na to, jestli něco při té škole dělali. Jako většina škol v Čechách funguje tak, že musíte se opravdu snažit o zkouškový a zbytek času má, zbytek semestru máte jako relativně volno. A člověk, který to stráví v hospodě, tak jako jsou takový, že jsou i tak dobrý, ale většinou spíš ne. Naopak člověk, který nějakou soutěž, nějaký, já nevím, ved skautský oddíl, nebo měl nějaký projekt s kamarádem, který zkusili rozjet, nepovedl se jim. Cokoliv takového, co dělá prostě mimo tu školu, během školy, je strašný plus. Jako jenom to, že něco dělal. Není takových lidí překvapivě až tolik. No, celkově, jakoby, co při tom pohovoru se snažím, je navodit nějakou relativně neformální atmosféru, spíš si s tím člověkem jakoby povídat. A jakoby hledám, já nehledám javascriptový vývojáře. Já hledám člověka do toho týmu. To je jako strašně důležité mít tuhle tu perspektivu. A jakoby to je to, co tím oťukávacím pohovorem se snažím zjistit, jestli má šanci tímhle člověkem v tom našem týmu být. No. Když tímhle s tím pohovorem projde, tak ho pozveme na ten den do Valmezu. Teď. To samo o sobě funguje jako filtr. Protože jako strávit den v nějaké firmě už je jako relativně velká časová investice. Zdaleka ne každý to je ochotný podstoupit. Zároveň to pro nás je signál, když to někdo podstoupí, že asi bude ochotný potom do toho Valmezu jednou za 14 dní zajet a celkově ten systém práce mu jako nebude úplně nevyhovovat. Co v tom Valmezu se odehrává? Ten člověk tam přijede, já ho tam provedu po firmě, představím, strčím ho do místnosti, kde jsou vývojáři, řeknu, to je Braňo, to je Vojta, to je Honza, blablabla, a zmizím. Nechám ho tam trochu plavat. A většinou to ani není záměr, že zmizím, prostě mám jako x věcí na programu během toho dne a něco potřebuji někde řešit. No ale když se za půl hodiny vrátím, úplně ideální situace je, že ten člověk stojí u nástěnky, kde máme diagram architektury a s tím Honzou a Vojtou a Braněm tam řeší, proč tahle kostička je tady a ne tamhle a jak vám to funguje tohle z toho a jestli jste taky řešili tenhle problém, který ho napadl, že asi budeme muset řešit a tak podobně. To jako když vidím, tak je to strašný plus. Naopak jsme třeba měli týpka, který po nějaký době, co tam byl, tak si takhle našel židli, která byla úplně nejvíc v koutě, na tu si sednul, nasadil si sluneční brejle a udělal takhle. Jakože vy jste mi všichni úplně jako jedno. Jako ten byl no hire tímhle s tím, že si tam sednul, jo, skoro. A teď jako samozřejmě tady to je lehce triky, protože lidi jsou introverti, skoro všichni, co se hlásí na programátorské pozice, takže ne každý je takový jako sociální, někdo potřebuje trošku jakoby hodinku na nějaký jako trošku, jak to říct, aklimatizaci, než se trochu rozkecá a tak. Takže jako musí se tady opatrně, musí to člověk jako interpretovat. Není to jako, že když ten člověk si tam ten kontakt nenaváže, že je to úplně samo o sobě špatně. No. Co pak dělám to, že to člověka vytáhnu s týmem na oběd, který tam v tom Valmezu taky máme. To je zase, pro mě je to skoro nejzásadnější část toho pohovoru. Protože tam se všichni uvolnějí, jak ten zájemce, tak kluci v mém týmu, tak já, kecá se tak nějak jako normálně, nejenom o práci. A tam na tom z mých zkušeností je nejlíp vidět, jestli ten člověk by k nám zapadl. A jakože měl jsem případ, kdy
tam seděl zájemce a já jsem na konci toho oběda měl pocit, že tam s náma seděl vždycky. Jakože už po té půl hodině prostě bylo vidět, že tam patří. A jako opravdu se to potom potvrdilo, že už je u nás nějakou dobu a opravdu přesně tak to bylo, zapad okamžitě parádně. No. Potom další věc, co děláme, že toho člověka vememe na projektovou poradu, kterou míváme v jednu odpoledne. A tohle je, účelem tohle je, že dostane, kromě toho, že stejně se mu během té projektové porady nemůže někdo jinak věnovat, protože všichni jsou tam, tak účelem toho je, že dostane naprosto nefiltrovaný pohled do té firmy. Jakoby v této fázi, když už tam s náma je, nemá smysl mu cokoliv malovat, cokoliv lakovat, to je prostě blbost. A teď na té projektové poradě se řeší všechny průšvihy, všechno, co kde se nepovedlo, všechny zdržení projektů, diskutuje se tam občas něco, když mají lidi odlišný názory, nedokážou se shodnout a tak dále. Prostě je to jako ten reálný firemní život. A ten člověk buď tohle z toho mu přijde v pohodě, ta atmosféra toho startupového kreativního chaosu spíš ho nabíjí, anebo si řekne, že tohle jako není pro něj. Takže na tom je to spíš pro toho člověka, vidí, jak my fungujeme a může si na základě toho vytvořit nějaký názor. A vidí to prostě úplně otevřeně. Jako vůbec neřešíme nějaký, že by někdo vynášel třeba informace nebo to. To nikdo nikdy neudělal. Tak, někdy během toho dne, ne nutně po té projektové poradě, to tady nemám jako úplně chronologicky, se odehraje ještě technický pohovor. Ten je se mnou. A teď u technických pohovorů dost firem má takovej zvyk, jako že najímáme programátora, měl by psát nějaký kód někde. Takže ho postaví k whiteboardu a dají mu tam napsat nějaký triviální algoritmus nebo něco. Ten chudák se tam potí a jako něco tam vyplodí a oni si z toho dělají nějaký závěry. Mně přijde, že tohle je jako úplně špatně. Protože co tím zjistíte je, jak někdo umí programovat fixem na whiteboard pod neskutečným stresem, když programuje 20 minut. To naprosto neodpovídá reálné situaci, který o tom, to on potom v tom zaměstnání bude. Takže já to dělám trochu jinak. Já tomu člověku předtím, než ho pozvu do toho Valmezu, přitom řeknu, aby si vzal sebou nějakou ukázku vlastního kódu. Říkám typicky, že ať je to nějaký zajímavý problém, co řešil, 500 až 2000 řádek v libovolném programovacím jazyce. Nechám to na něm. A my si potom sedneme, člověk otevře noťas a já si to od něj nechám vyprávět, co mi teda přines. A myslím, že tímhle zjistím docela hodně věcí. Za prvý vidím ten jeho kód. Reálný kód, co někde napsal v nějakém reálném projektu nebo nějakého open source nebo cokoliv. Z toho, jak mi to vyloží, vím, v jakém kontextu ten kód vzniknul a tak dále. Takže mám tím nějaký obrázek o tom, jaký je programátor. Samozřejmě tady je ta věc, že on může vybrat samozřejmě a vybere ten nejlepší kód, co kde má, ale s tím musím počítat, že prostě tak to je. Když mi o tom vypráví, musí umět ten kód popsat. Vidím jeho schopnost komunikace, říct něco od hlavy k patě, tak aby to druhý pochopil. To je něco, co bude používat každý den při code reviews, každý den při komunikaci s kolegama. Jo. To, že to vypráví mě, musí to taky trochu zabstrahovat občas. To je zase to, co bude používat ne každý den, ale třeba každý týden, když bude vykládat mě, co tenhle týden dělal a tak dále. Takže to jsou reální věci, které ten člověk reálně bude dělat v té práci. Plus to, že si odevře svůj noťás a tak dále, znamená, že je ve svém prostředí. Já vidím, jakým způsobem trošku pracuje, jak se v tom pohybuje, jak je zručný, jaký tam má různý nástroje a i se na to začnu ptát. Jakože koukám, že jste si tady odevřel NetBeans, to je vaše oblíbené prostředí nebo něco. A koukám, jak na tohle tu udičku ty lidi zareagujou. Tohle řeknu k čemukoliv, co on tam odevře. A většinou se z toho vyvine nějaká diskuze. Ty lidi, který chcete, jsou většinou do nějaký míry jakoby vášnivý, dbají na to, aby bylo to jejich prostředí nějak nastavené, aby pracovali efektivně, není jim to jedno rozhodně. Ty, kterým to jedno je, zjevně ty nechcete. A zase je tam jakoby druhý extrém, kdy někdo odevře e-mac, který má naprosto vytuněný, má tam 50 pluginů a všeho,
A dost často tohle svědčí o tom, že ten člověk prostě je velký hračička, radši bude v práci tunit ten IMEX, než dělat něco reálného, a možná to trochu svědčí o tom, že prostě musí být po jeho vždycky. A jsou to takový různý indikátory, který jakoby jsou tam docela dobře vidět, já je tam aspoň vidím. A to je takový jako moto celého tohle z toho. Ten celkový obrázek, který vy si utváříte o tom člověku během toho pohovoru, se skládá ze desítek, stovek detailů, který samo o sobě nemusí nic znamenat. Samo o sobě to, že ten člověk má vytuněný IMEX, nemusí nic znamenat. Ale když si k tomu složíte, jak se choval třeba těm kolegům, složíte si, jak o sobě mluvil někde a tak dále, tak už z toho něco poskládat dovedete. Samozřejmě musíte to umět interpretovat, musíte mít nějaké znalosti psychologie, aspoň elementární, abyste dokázali ho otypovat. Musíte trošku umět prostě odhadnout lidi, ale když tohle umíte, tak se vám ten celek z toho poskládat dá. No a poslední, co uděláme na konci toho dne, že se jdeme sejít s vedením. V tu chvíli já už vím na základě všech těchto věcí, jestli toho člověka chci nebo nechci. Jdu se ještě zeptat týmu předtím, než mám tohle část, aby věděli, jestli jako co oni si o ně myslej. Zatím se mi vlastně nestalo, že by ten tým to viděl nějak výrazně jinak než já. V tu chvíli většinou jako toho člověka vidějí dost podobně. A pak na tom pohovoru, ten už je samotný nezajímavý, tam se řeší prostě peníze a datum nástupu, takovýhle tyhle věci. Čímž se dostáváme vlastně k dalšímu tématu, a to je ten nástup. A jak jsem říkal, chcete to, aby vám ten člověk někdy v prvních 14 dnech neutek. A jakože ty případy se dějou, mám několik kamarádů, co přesně tohle udělali, a konec konců se i já sám jsem to udělal, že jsem první den utek z firmy, do které jsem nastoupil, když jsem to viděl pořádně. Takže co dělám je, že se snažíme se všechno připravit tomu člověku, aby měl nějaký, prostě aby do toho mohl rychle zaplout. Jako stalo se mi v jedné z předchozích prací, že týden jsem neměl počítač, na kterém bych mohl dělat tu práci, na kterou jsem byl jakoby zaměstnaný, protože jsem potřeboval k tomu virtuální mašině, nebo že jsem neměl virtualizaci. Oni měli měsíc, věděli, že přijdu, měli měsíc na to ten počítač sehnat. A nebyli schopní, a to byla velká firma, možná právě proto to nefungovalo. Snažíme se všechno usnadnit, takže máme nějaký jakoby dokumenty, intra, aby prostě nemuselo se vyprávět každému, kdo přijde, stokrát to samý, takže dá se mu pár odkazů do interní wiki, kde si přečte, jak fungujeme, jak děláme s kódem, jaký je náš zhruba proces vývojový a tak dále. A každý člověk má přiřazeného nějakého mentora. To je docela důležitá věc, protože dost často, když člověk přijde do nového týmu, neví, koho se má ptát, kdo za co je ještě zodpovědný, nemá jasno. A takhle má každý někoho defaultního, na koho se může obrátit. Časem zjistí, že tady s tím má jít za tímhle a tady s tímhle za tamtoho, ale furt tam má tu defaultní osobu, že když neví, tak jde za tím svým mentorem. Někdy jsem ten mentor já, někdy je ten mentor někdo z toho týmu, kdo má prostě tu oblastí svou tomu člověku nejblíž. Cílem tohohle celého je, aby ten člověk byl v podstatě strašně překvapený, že po týdnu u nás už začal být nějakým způsobem produktivní, něčím přispěl a motivovalo ho to do toho, aby u nás zůstal, aby ho to bavilo a aby v tom pokračoval. Tak, to je tak nějak víceméně vše. Tady mám jenom shrnutý ty poučení. A myslím, že jako ta nejdůležitější myšlenka je ta poslední, že ten celek se skládá z detailů a z toho vlastně plyne i název té přednášky, že ten pohovor musí být prostě konverzace s tím člověkem, vnímat ho jako člověka, a ta konverzace musí být dost bohatá a dostatečně dlouhá na to, aby všechny ty detaily tam vyvstanuly a aby vy jste si je mohli v ten celek poskládat a podle toho se o tom člověku rozhodnout. Tak a to je všecko, co jsem chtěl říct. Tak, otázky? Já bych se zeptal. No. Stalo se ti, že jsi se někdy sekl? Jo. Jako, myslím tím třeba hodně. Jo. Jako, že jste ho přijali
pracoval a po měsíci jste ho museli... Úplně přesně tohle se mi stalo. A to byl takový jako, řekněme, hraniční případ a vlastně to bylo o tom nakonec, když to lehce, jako nebudu tady ty detaily všechny uvádět, ale bylo to o tom, že neměl ty vlastnosti, který vlastně jsem tam na začátku říkal, že potřebujem a nevypadal na to, jsem to neodhad. Pak se to ukázalo, že prostě blbě se s ním komunikovalo a neměl třeba tu iniciativu, jako řeknu srovnání, protože pak jsem měl, no takhle, používám třeba Git interně pro správu zdrojového kódu jako půlka lidí a teď nedávno jsme přijali člověka, který ten Git uměl jako velice jenom základ a on když zjistil, že bude potřebovat u nás víc, tak prostě oznámil jenom na denním statusu, který máme, že jako se bude teď dneska učit Git a doučil se ho, jo, nebo nějaký úrovně, aby byl schopný tam udělat pull requesty a tak dále. A to je ten přístup, který jako já čekám a chci. Tady ten člověk, co jsem ho vyhodil po měsíci, tak měl úplně stejný problém, jenže 3 dny to odmítal přiznat, že ten Git neumí. Pak já jsem mu explicitně řekl, jakože hele, zastav se, je vidět, že v tom plaveš, tady máš nějaký zdroje, tady máš 10 věcí, které potřebuju, abys v tom Gitu ovládal. A takhle jsem mu to dál jako vyloženě naservíroval, protože už jsem nevěděl, co udělat jinýho. A on ani s touhle jakoby pomocí to nedokázal zvládnout. A co hůř, i když jsem mu řekl, teď do konce týdne na všechno zapomeň a pořeš ten Git, ať se to naučíš, tak jako stejně dělal jakoby na té aplikaci místo toho, aby řešil ten Git. No a podobných problémů s ním bylo víc, takže jako šel. A to byl asi jediný případ. Když to vemu statisticky, tak celým tím sítem jakoby nabral jsem, vyloženě, že jsem nabral lidí, že nastoupili, nebo že prošli tím výběrovým řízení, bylo 7. Jednoho jsem teda vyhodil a jeden nenastoupil potom, když už byl přijatý, protože z osobních důvodů docela vážných, tak to nakonec si rozmyslel. A těch 5 považuji jako za úspěch, že jsem odhad dobře. Měl jsi někdy opačný problém, jakože že máš pocit, že si někoho nepřijal a možná si ho třeba měl přijmout? To je dobrá otázka. Tohle se strašně, jako ten pocit mám asi u 1-2 lidí, který byli takový hraniční. A měl jsem ho hlavně v situaci, kdy ten člověk byl hraniční, třeba jsem hledal jakoby seniorního a on na to úplně nebyl, nebo měl třeba ty komunikační, jako bylo vidět, že by s ním bylo trošku víc práce, než na toho seniora. A tak jsem ho odmít, ale toho seniora jsme pak ještě nemohli třeba 3-4 měsíce najít a já jsem si pak několikrát říkal, že kdybych ho býval přijal, tak aspoň někdo by tam byl, nějaká práce, která stála, protože ten člověk chyběl, tak on by dokázal odvít, sice ne v té úrovni a třeba kvalitě, co ten ideální, ale jako užitečný by asi byl. Takže takový asi 1-2 případy jsem tam měl, ale tohle strašně těžko se oproti tomu opačnému případu těžko vyhodnocuje. No. A kolik měsíčně tak uděláš jako pohovoru? Nebo jak vůbec vypadá takový to jako síto, to hrdlo prostě, kolik toho přijde? Nebo připadá mi, že občas jako problémy, aby vůbec jako přišli ty vůbec jako kvalitní lidi. To je strašný problém samozřejmě. A ještě jsem pochopil, že máte teda firmu ve Valmezu a remote dělají ty lidi. Uh-huh. Jo. Což naopak může být pro někoho výhoda, že je to remote. Jo, to je jako... Pro nás je to lehce komplikující faktor, ale pro to schánění lidí je to rozhodně výhoda. Výhoda je ku podivu určitým způsobem i ten Valmez, protože spousta lidí na to zareaguje jakoby z okolí, já nevím, třeba Olomouc nebo Ostrava, tady ty města, které oproti třeba Praze a Brnu jsou ještě jakoby nevyluxovaný z pohledu toho trhu. A ty lidi navíc se spokojí s menšíma penězma, jako to tak prostě je. Nicméně, to síto na ten inzerát, ty lidi se trousej. Jo, není to, nevím, jak to je kde jinde, možná jako kdyby jsme investovali víc do nějaký reklamy nebo tak, tak to bude jinak. Ale zase ty prostředky taky jsou trochu omezený u nás. Trousej se tak, že přicházejí jednotky životopisů týdně. Někdy se to sejde, že mám prostě 3-4 pohovory za ten týden, ty oťukávací, někdy jako měsíc to trvá, než vůbec někdo se pořádně ozve. Když to shrnu, tak jako můj odhad je, že
tak 2/3 těch životopisů jako jsou lidi, kteří pozvu dál. A z těch, co mám na tom oťukácím pohodu, tak je to 50%, že jdeme dál. A většinou ty lidi, co pozvu do Valmezu, tak tam už skoro všechny vemem. Jakože 80% je ta úspěšnost, bych tak řekl. Taková kritická nejtěžší věc celého toho pohledu, co to je? Schání lidí, nebo to finální prezentace vedení, nebo to zakrávání, co pro tebe je nejtěžší? Jo. Nejtěžší pro mě je odhadnout, jestli ten člověk nám zapadne. To je, jakoby... Já třeba jsem, jsem vedoucí týmu, pracuju s lidma, ale původem jsem jakoby programátor, technik a tak dále. Ta práce s lidma je pro mě jako ta věc, ke který jsem se postupně spíš dopracoval. Nejsem ten typ, co na to má jako přirozený talent do lidí vidět, jako úplně hned odhadnout, hele, tenhle je taky trochu podrazák. A, jako do nějaký míry jo, do nějaký míry to má každý, ale jako jsou lidi, a viděl jsem je, u nás pracovali, který tohle má jakože vidějí rentgenově skrz ostatní. Takže pro mě tohle je to takový nejtěžší odhadnout. A co ty jiné věci, co jsi říkal, třeba ta prezentace vedení, tam jako já mám celkem volnou ruku, takže jsem říkal, že tam ten pohovor s vedením, tak samozřejmě oni tam jako šéf firmy a ještě jeden člověk, který tam u toho je, samozřejmě si taky dělají během toho dne a tak názor, ale jako měli jsme snad jednou, že byla nějaká větší diskuze jako o tom, jestli toho čeká opravdu přijmout nebo ne, že ty názory se trochu lišily. Ale většinou je to spíš tak, že dají na mě. A já dám zase dost na ten tým, ale jak jsem říkal, tam se většinou shodujem. Tak, nikdo nic. Tak asi díky a klidně, kdyby vás něco napadlo, tak ještě večer klidně můžeme pokecat. Díky.